Co nabízí Rožnovská galerie Krárs svým návštěvníkům do ledna? Tak ponukáme obvyklý náš format, který máme v zimě, zimný salon a potom v té druhé naší galerii, která je na nábřeží Dukarských hrdinů, máme výstavu z Příběhy světa. Co všechno je k vidění tady ve Stage Garden? Tak je tu výber, výber autorů, který jsme už představili a kterých rovnako chceme představit. Máme velmi nabitou sezonu, kterou teda plánujeme v budoucím roku, za nami, za vámi teda, jsou obrazy od Jana Vitisky, kterého si velmi považujem těž je v pláně. Jsou to obrazy od Jakuba Španěla, od Tibora Červeněka, od Klary Sedlo, která je za mnou. Tu tiež chceme představit, je to absolventka akademie, ale ten jej nástup je velmi smelý a odvážný, rovnako jako naša expozicia, která je postavena na jej obrazoch. Podle čeho vlastně vybíráte autory? Tak já sleduji tu scénu a vyberám, menej se prikláním k nějakému vlastnému citu, ale rovnako si uvědomuji i tu jejich významnost a důležitost, ale to až druhorade. Zimní salon bude otevřen do poloviny února. Jaké šance mají návštěvníci přijít se podívat? Tak myslím si, že šance jsou tu, aj vzhledem k tomu psovi, i k našim psům, který máme v expozici, protože my jsme zároveň i predajná jako poloha, alebo respektive je tu tento format, takže zatím jsme otvorení. Jaké plány máte na příští rok? No, budoucí rok bude velmi zajímavý. Hněď, vlastně na konci února chystáme výstavu Davida Johna Lloyda a Juraja Čutka Sochy obrazy v tomto prístore. Potom bude Nížňanský, který skrze moc toho posouváme na jaro. Ta výstava s Oldřichom Kulankom se neuskutočnila, takže je v plánu Evanem Moudry. Můžeme se zopakovat, kdy se tady návštěvníci můžou podívat, kdy máte otevřeno před svátky, mezi svátky a na začátku roku, jak se vlastně dostat do Stage Garden? Tak, otvorené máme neobvyklé i tuto nedělu, která přijde, tu poslední čtvrtou adventnu pondělí, útorok, víc uh, méně pred tím Vianocami, tak jako nám vláda dovoluje. A potom hneď po svědkoch, ale je i možnost se z dohodu v případě zájmu.